ξημάτε, είμαι το πλέτο. Χωρί με τι είσαι εδώ πίσω, δεν με πείσετε. Αδελφίνε, να όρθει με γκριλόβατ. Ζατσίνα γκριλόβατ στη σεζόνα. Τσα μαντελάτ, για και γκριλόμα πούζιτ. Τα κτόπιζε, Αδελφίν βα μου δελά ράντο. Αναουτσί βα γκριλόβατ. Του σε βιβράτε να και γκριλ. Χαλό, πάλε! Βί, το πότε σε! Ναι, τσέπτε να μην είμαι το ένα, αλλά μπορείτε με, προσύν βάς. Για και είσαι μα βίβρατ γκριλ να ανέλεψει γκριλό πάνι. To si tady velmi dobře, protože na Flon je špička v grilování. Fakt? A můžu si vybrat grill, jaký budu chtít? No samozřejmě, Adolfínku. Perfektní! Tenhle je moc malej, tenhle je moc trapnej, tenhle je moc cibnej, tenhle je moc velikej, ty vole, tenhle je moc kulatej, tenhle je moc hranatej, ty vole, já si snad nemůžu vybrat! No, tenhle zase vypadá jako fahraný, Ty vole, tenhle grill se mi hodně líbí, co je tohle? Ty vole, on i svítí. Pane, jak si tenhle grill, můžu grillovat hned? To víš jo, Adolfínku. Budu potřebovat nějaký kartáče a taky oběračky, takže tohle beru, tohle taky. Co je tohle, mi to jedno, beru to taky, tohle beru taky, tohle to beru taky. Mám skoro všechno, hele, čítačko, teploměr na maso, zkusím jezdit teploměr i na Adolfín. Aaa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 
patří samozřejmě špísy Japanese. Potom si uděláme rybu, která nemá chybu, nečo na mě si mrtvácha, tvůj. A samozřejmě si uděláme taky špekokondu. Fursokonda! Tak, podíváme se, jestli máme bombu. Perfektně, je tam hezky schovaná. Potom si samozřejmě vytuníme grill. Tak, pořádně ho předeřeme. Tak a můžeme začít grilovat. Vložíme samozřejmě špekokondu, potom rybu, která nemá chybu, a nakonec špís. Nemáme kořený, nevadí, zakořeníme. Výborně, perfektní. Hezky si to fotočíme. Už jdeme do finále. Čum, jak Napoleon rychle grilluje, ty vole, to je neuvěřitelný. Julius Caesar by záviděl. Ty vole, čum, to vypadá jak tachometr a přitom je to termometr. Jsem jak normálně na motorka. Ty vole, tenhle grill má ještě sizzle zone. Představte si, že tady je 800 stupňů. Normálně se na tom dělají štenky, ale my máme ještě jedna ryba. Tak ji tam vložíme, má to tam vypadá vteřin. Jsi si tam, pojď, aj, cvaj. Takže ryba tam byla 2 minuty, podíváme se na ní. Ty vole, rybo, co ty je, počkej, já se uhasím rybo. Rybo, ne, zachráním se. Takže rybu jsme nezachránili. Výhoda tohle grillu je, že má taky otvírák na pivo. Ještě jednou. Perfektní. Jdeme ho vypít, jsi ženálko. Jako je mi to úplně vůrst, ale čum na ten bůst a opálí to. Napoleon to zvládnul na jedničku, na to, že prohrál bitvu, tak umí grillovat. Hele, Planktone. No nečum na mě, čistit ten grill, když se mu dá takový bordel. Jsem prase, ale přitom Adolfín.